nařčení a různými tedy trestními oznámeními. Já nevím, jak to všechno dopadne, jestli to všechno vůbec někdy vyplave na povrch, kdo to všechno způsobil a za jakým účelem. Každopádně další věc tady mám pro vás přímo navazující tedy. Taková malá skladba o očkování. Myslíme na tebe, čelečka nezebe, klidně stůj a dívej se do nebe, svět čeká na tebe, opakuj, po mně opakuj, volnej si jako pták, říkej si kolikrát chceš, než tě zamordujou, zamordujou, zamordujou. Zamordujou, v rámci zdraví vás tu zamordujou.